Tak já vás vítám, děti. No, vás je tolik. No a já jsem si pro vás připravila příběh o Pedrovi. To byl chlapec, který žil s maminkou v jedné vesnici. A ta maminka pletla koše, a Pedro chodil prodávat na trh ty koše. A z toho byli živí. A jednou do té vesnice přišel misionář. A oni to slyšeli, tak Pedro tam šel se podívat do té vesnice. Na to shromaždění. A byl v sobotní školce a velice se mu to tam líbilo. Když poslouchal toho misionáře, tak jednou ten misionář říkal, že když budou mít nějaký problém nebo nějaké starosti, takže mají poprosit Pana Ježíše, aby Pan Ježíš jim pomohl a že je vyslyší. A tak jednou maminka říkala Pedrovi, Pedro, vezmi oslíka a běž na plantáž, kde jsou hrušky, no, nemůžu si vzpomnět. No a tak Pedro vzal oslíka a šel nazbírat hrušky. No a když tam přišel, kaktusové hrušky. A když tam přišel, tak hrušky už byly obrané. A tak si říkal, co teď budu dělat? Já mu nemůžu se vrátit bez hrušek domů. Tak si vzpomněl, jak ten misionář říkal, no, když budete mít problém, tak se modlíte k Panu Ježíši. Tak on si tam poklekl a modlil se. Prosil Pana Ježíše, aby mu pomohl i mamince, že už nemají co jíst a že už mají potravu jen na pár dnů. A tak vstal od modlitby a když vstal od modlitby, oslík najednou utíkal pryč od něho. On se vylekal a říkal, volal na oslíka, pojď zpátky, nechoď, kde jsi? A už ho ani neviděl. A tak ho doběhl a přišel na takové pole, kde byla vysoká trava, krásná, zelená trava. A teď ani toho oslíka neviděl. Jenom viděl ten ocasek, jak tak kive se ze strany na stranu. A oslík si pochutnával na krásné zelené travě. A když najednou ho napadlo, jejda, já můžu nazbírat, natrhat té travy a dám do těch vlaků a bude mít aspoň oslík nějakou potravu. No ale říkal si, no jo, ale Pan Ježíš mě stejně nevyslyšel. A tak šel zpátky domů, plné váky měl toho, té trávy. A teď, když přicházel k vesnici, tak tam byl jeden člověk v chaloupce a když uviděl toho Pedra, jak má tolik trávy v těch vácích, tak si říkal,
Jejda, to by bylo dobré pro mého oslíka. A tak prosil Pedro, prosím tě, můžeš mi dát trošku té trávy pro mého oslíka? A Pedro říkal, no, vemte si všechno, já nepotřebuji travu, to jenom jsem tak nazbíral. Já jsem byl na hrušky a tam už nejsou. A my s maminkou už nemáme co jíst. Za pár dnů už všechno sníme a nemáme co jíst. A on říkal, tak to není problém, já zase mám. Já mám fazole, mouku, ryži, hrach a já ti dám do těch vaků. A Pedro se zastyděl a říkal si, jak jsem to mohl tak mluvit, že pan Ježíš mě nevyslyšel. A teď mu všech celé ty vaky dva mu plné dal toho, těch potravin. A Pedro přišel k mamince a říkal, mami, představ si, co se mi stalo. Já jsem se tak modlil, jak to říkal ten misionář. A pan Ježíš mě vyslyšel. Podívej, já nemám hrušky, bo už tam nebyly, ale já mám fazole, čočku, hrách, mouku. Všechno máme na dlouho, co papat. A maminka byla z toho úplně předěšena a úplně vystrašena a říká, je to možné? Překvapena byla a říkala, to já se také tam musím jít podívat, kde ten Pedro chodí k tomu misionářovi a šla do sobotní školy a uvěřila panu Ježíši. A od toho času už nechodil Pedro sám do zborečku, ale chodil i s maminkou. A tak vy, děti, buďte šťastní, že máte pana Ježíše a že můžeme kdykoliv k němu volat o pomoc, když jsme v nějaké nesnazi. A už se můžete sednout.